Ahoj, děti. Strana nadepsaná R4 je zakončena třetím cvičením. A tohle cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se. Řešení porovnáme. Dejte se do práce. Teda, vy jste to měli rychle. Tak jo. A zadání jste si přečetli? Jo, aha, tak. Tak aspoň já. Prohlížej cvičení dvě, přečti a vyber. Máme zde druhé cvičení, které použijeme. Tak, přečti. Táta tá, rád. A na výběr máme vaří, rybaří. Šli jste do druhého článku. A tam jste si ověřili svůj názor, protože jste věděli, že rád vaří, ale důkaz je zde. U Jiříka doma často vaří táta. Vaří moc rád a umí to. Tady je důkaz. Takže táta rád vaří. Možná, že také rád rybaří, ale to v článku není. Máma miluje řízek, nudle. Tak, abych pravdu řekl, tak na to se musím podívat. To si teda sám nepamatuju. Táta vaří to, co má ráda, máma ráda. Hm. Třeba pečené kuře s rýží, to tady ne, nebo maso, špenát, ano, nějaký. Máma miluje, tohle je ta věta. Také nudle s mákem. Takže nudle. Řízek? Taky možná, ale o tom se tam nic nepíše. Kontrola. Výborně. Takže správné řešení. Táta rád vaří, máma miluje nudle. Zvládli jste i toto cvičení. Gratulace.